Dnes budu odpovídat na dotaz Šárky a doufám, že vás moje odpověď inspiruje ještě nad rámec toho a v jiných oblastech, než na co se konkrétně Šárka ptá. Dobrý den, Deniso, ráda bych se zeptala, zda a kdy plánujete znovu otevřít online program Jak žít své sny. Ráda bych si programem prošla, ale mám toho nyní hodně. Váhám tedy, zda koupit nyní a projít si programem třeba až na jaře, anebo počkat na příští běh. Abych to měla i včetně vašeho provázení, pokud tedy bude. A pak mám ještě jednu otázku. Myslíte, že mi program může být užitečný vzhledem k mým zdravotním obtížím? Mám dlouhodobé zdravotní problémy, které mě velmi omezují a znemožňují mi dělat mnohé, co by mě lákalo. Moc děkuju, Šárka. Tak já nejprve odpovím tu praktickou část a pak půjdu i na oblast zdraví a doufám, že mnohým z vás otevřu oči, i když třeba vaše osobní otázka není na zdraví. Program Jak žít své sny začal 1.1.2021, právě se rozbíhají jeho první dny a ještě je možné vstupovat až do 6. ledna a pak se brány uzavřou. Pravděpodobně další kurz udělám opět až za rok, takhle na začátku roku, takže pokud je to něco, co vás zajímá, tak opravdu vstupte teď i s tím, že třeba nemáte tolik času v daném období, ale že se k tomu vrátíte později. A já bych to tak udělala, i jsem to tak udělala v mnoha jiných kurzech, kde já jsem si přála být součástí a oni se děli v čase, který mi ne úplně vyhovoval, ale byli virtuální. A já jsem věděla, že sice to nedám v daný okamžik, ale budu mít záznam. A proto jsem to tak udělala i u svého kurzu, kdy účastníkům zůstává záznam. Nejenom členská sekce na mém webu, ale i celý obsah uzavřené facebookové skupiny, kde zůstávají příspěvky těch, kdo tam vstoupili, kde jsou moje další videa, kde jsou moje komentáře. A tahle skupina většinou žije i po ukončení programu, a bývá takovým zdrojem vzájemné inspirace, vzájemné podpory, někdy i po mnoho let, jak vidím zatím u skupin, které vznikly jako při živých seminářích a v tom uplynulém roce už se to děje i u online skupin. A tam zatím teda můžu říct, že to trvá pár měsíců, protože ta doba ještě nenaběhla, ale věřím, že je tam ten potenciál i mnoha let. To znamená, že obsah zůstává se vším všudy a dá se k němu vracet jako k dobré knize a i zpětně tam nacházet nové vhledy, moudra, inspiraci a i podporu, protože i v průběhu těch virtuálních aktivit vznikají často takové hluboké podporující vazby, jak už jsem zažila u několika seminářů Láska je tvůj zdroj. A teď to samé pozoruju ve skupině Jak žít své sny, kde mimochodem je hodně žen ze skupiny Láska je tvůj zdroj a několik málo mužů. Ta skupina je otevřená i pro muže, takže je tam i několik mužů. A to je k té první části otázky. A ta otázka na zdraví. Mám dlouhodobé zdravotní problémy. Hodně mě to omezuje. A jestli mě program může pomoct, tak moje odpověď je určitě ano, protože dá se říct, že takovou základní rovinou toho programu je, že překonáváme svoje osobní omezení, že překonáváme limity, které jsou v naší hlavě. A samozřejmě jsou určité limity, které jsou v našem těle. Ale já vám dám příklad. Příklad Nika. Nik je světoznámý speaker, který, já když jsem ho poznala, tak on cestoval po celém světě a přednášel na velkých akcích pro tisíce a tisíce lidí, přednášel na školách a je to takový motivační speaker, který inspiruje lidi, aby vstoupili do své síly. A čím je Nik zajímavý nebo specifický? On se narodil bez rukou a bez nohou. S naprosto fatálním omezením. Prostě, když se narodíte bez rukou a bez nohou, tak už vám ty končetiny nedorostou. A on strávil velmi, velmi těžké dětství, obrovsky těžké dospívání, děti na něj byly ošklivé, protože měli takovou tu nelítostnou energii vysmívání a on opravdu
i zvažoval sebevraždu v určitém období svého života a vlastně neviděl, jak by mohl žít plnohodnotný život s tímhle fyzickým omezením, které měl. Ale pak se v něm něco změnilo a on si naopak řekl, že bude zkoumat ty limity toho, co všechno může. A začal trénovat, aby mohl dělat aktivity, které jinak běžně mohou dělat pouze, v uvozovkách, pouze zdraví lidé. Začal jezdit na snowboardu, plavat a já jsem viděla videa, kde je zaznamenán, jak dělá spoustu sportovních aktivit ve výborné kondici, způsobem, který drtivá většina zdravých lidí ani neumí. A on takhle vyšponoval ten svůj fyzický limit a to šlo ruku v ruce s tím, že přenastavil limit, který měl ve své mysli o tom, že nemůže. Protože to je první, co by nás napadlo, ne? Že když někdo nemá nohy, tak nemůže jezdit na snowboardu a nemůže plavat, ale on se to naučil. A pozor, já jsem vám jednu věc. On nebyl, myslím, bez těch rukou úplně, ale ani ty ruce nebyly plnohodnotné. Každopádně někteří z vás ho možná znají a takových motivačních speakerů i s podobným omezením je i víc. Každopádně obojí končetiny byly omezené, ty nohy úplně a ruce, myslím, po lokty. Jo. Ale to je detail. No a ten Nick se i oženil a má rodinu, má děti a zkrátka žije život, který by mu mnoho lidí mohlo závidět. Ale byla to pro něj cesta. Cesta překonávání limitů, které měl ve své hlavě a velmi, velmi těžkých zkušeností. Tím chci říct, že i ten náš fyzický stav sebou nese jednak určitá přesvědčení, se kterými můžeme pracovat, o tom, co můžu a co nemůžu. A většinou ty limity v hlavě jsou silnější než ty fyzické limity. To znamená, že my se můžeme i skrz ten fyzický limit naučit dělat mnohem víc, než si myslíme. Dám vám ještě jeden příklad někoho, a nepamatuju si jméno, ale byl to příběh, ani nevím, jestli ženy a muže. Zkrátka někoho, kdo byl upoután na lůžko a nemohl ani mluvit a jenom se naučil komunikovat skrz pohyby očí. A vlastně jediný způsob, jak mohl komunikovat, byl, že mu někdo ukazoval papír z písmenky a on vždycky jako říkal A, M a takhle sestavovali slova. A to byl jeho způsob komunikace, kdy on jako mrknul, když to bylo ono, a takhle sestavoval jedno slovo za druhé. A on nejenom, že se takhle naučil dorozumívat s ostatními, ale on tímhle způsobem napsal celou knihu. A všichni víme, že po světě běhá spousta lidí, kteří by si přáli napsat knihu, jsou perfektně zdraví, mají ruce, můžou mluvit, můžou diktovat a nic nenapsali. Tak si představte, jak se to stane, že někdo, kdo nemůže mluvit, nemůže používat svoje ruce, nemůže psát jakýmkoliv způsobem, sestaví knihu za pomoci někoho, komu diktuje jedno písmenko za druhým. To znamená, že ty limity, které si sami dáváme, se vždycky dají přetavit do něčeho nového. A právě to se snažím v programu také ukázat. Další věc, které já osobně věřím, je, že se na našem zdravotním stavu obrovským způsobem podílí i naše psychika a že někdy je to ta nemoc, která nám jak kdyby slouží, v uvozovkách slouží, abychom nežili ten život, který si přejeme, abychom vlastně zůstali v určitém omezení, které nám ale neslouží. Jo? Ale my si tím jak kdyby můžeme zdůvodnit, proč něco nejde. Určitě neříkám, že to platí ve všech případech, ale někdy ta nemoc má takovou funkci, že nám vlastně v uvozovkách pomáhá, abychom nevstoupili do své síly, abychom nežili svůj život naplno a abychom dostáli tomu, co jsme se naučili si o sobě myslet. A to je méně, než můžeme být. No a v neposlední řadě onemocnění souvisí s naším psychickým naladěním a určitě nechci říkat, že všechna těžká onemocnění překonáme skrz pozitivní myšlení a tak dále,
ale věřím tomu, že vždycky je tam minimálně nějaký manévrovací prostor a současně vím i o těch zázracích, kdy se nevyléčitelně nemocný člověk zázračně uzdravil, ten, kdo nemohl chodit, začal chodit a tak dále a tak dále. A pravděpodobně většina z vás jste takové příklady i slyšeli a jsou pro vás hmatatelné, nejenom nějaké bachorky, ale jsou to skutečné lidské příběhy, které se odehrály. Takže i za mě, i u zdravotních témat je určitá flexibilita a spolu s tím, jak otevíráme svoje možnosti v tom vnitřním naladěním, tak můžeme otevřít nové možnosti i pro naše fyzické tělo i zdraví. Tak já doufám, že jsem odpověděla. Doufám, že nejenom Šárce. Víc informací k tomu, co dělám, můžete najít na mém webu denisapalečková.cz. A pokud vás zaujal program Jak žít své sny, který nedávno před pár dny začal a do kterého ještě až do 6.1. můžete vstoupit, než se jeho brány uzavřou minimálně na rok, tak běžte, vstupte a já se na vás budu moc těšit uvnitř programu.